Jmenuji se Michal Žídl, pracuji ve společnosti Sokolovská uhelná. To je odtud směrem na západ. Tedy přijel jsem po šestce a byla trochu rozbitá, trochu pomalá, ale nechci tím nic přeznamenat ani naznačovat. Radši bych vám řekl, co jsme zažili na vlastní kůži na naší síti za ta léta, co šestku používáme. Bude to trošku zhuštěné a chci mluvit o chybách, tak to prosím špatně nepochopte. Neberte to negativně, ta šestka většinou funguje úplně bezvadně, alespoň na naší síti tedy, pokud vůbec mohu posoudit. Takže to zkusím posunout. Pro představu, na čem pracujeme. Dopředu prozradím pointu. Máme šestku na směrovačích, na části, na většině serverů a stanic a u části zákazníků, na přepínačích pro management. Takže na zbytku vládne tma. Trošku historie. Za devatero horami a řekami kdysi dávno prostě nemohli jsme jinak než tunelovat. Používali jsme 6XS, dostali jsme od něj 48-čkový prefix, ten jsme začali celkem hojně využívat, načíslovali jsme desítky sítí. Výhoda toho 6XSu byla, že jsme mohli koukat trošičku dřív než široká veřejnost do naše šestkové adresy Google, ale trošku jsme měli problém, dostali jsme přidělený přístupový bod ve slovenském Mariboru a když jsem se pokoušel to změnit na nějaké bližší místo, co se týče HOPu, nějaké Německo, tak odpověď si můžete teda přečíst v závorce, to je doslovná, a byla zamítavá, takže jsem zjistil, že svět je pořád ještě rozdělen. Tak jsme se tady jali přemlouvat naše milé dva operátory, poskytovatele, aby už nám tu šestku dali. Oni nás strašili, varovali, slovy, negarantovaná služba a tak dál. Ale nakonec na začátku roku 2011 nám tedy poskytli každý tu 48 a my jsme mohli, i když teda musím říct, že třeba ta dvojka věděla, o čem mluví, tam z začátku to opravdu trochu nefungovalo, ale pak se to rozjelo a mohli jsme tu šestku používat. Bylo to první přečíslování z toho 6 na O2 a musím říct, že jsem si docela užil, byla to taková pohoda, přidáte do toho oznamování směrovače přidáte prefix, ten starý znevalidníte a za 2 hodiny stanice celkem v pohodě to berou, takže to bylo takové parádní. Co nám chybělo, samozřejmě byla nezávislost na tom poskytovateli, chtěli jsme i tu krátkodobou při nějakém tom failu, aby jsme mohli pořád fungovat a chtěli jsme i takovou, abychom nemuseli pořád přečíslovávat, tak jsme zkoumali, bádali a nenašli jsme nic lepšího, než stát se platícími členy společnosti RIPE a dostali jsme pak zadarmo adresy. Takže teď si říct, jak ty adresy teda používáme od začátku, celkem bez fantazie. Jsme používali 48 jednu a tam jsme ty šestky adresovali v tom dual sticku podle těch čtyřkových adres. Tam nějak to bylo jednoduché, tak jsme to tak dělali. Teď jsme se trošičku rozšoupli a používáme takový zápis, toto první, to je náš prefix a na třetím hexetu tady máme nějakou oblast, směrovací oblast, budovu, směrovač a na čtvrtém hexetu máme tedy síť fyzickou nebo VLANku. A tedy v rámci té oblasti rozdáváme těm našim několika zákazníkům prefixy, prefix delegation. Zajímavější možná adresace zařízení. Zpočátku normálka to autokonfigurace fungovala výborně. Zjistili jsme, že Microsoft Windows si cení soukromí svých klientů, zákazníků, takže se nám začaly vytvářet adresy, že jednou za týden, jednou za den se tam vytváří nové a nové adresy, což mě by úplně nevadilo, i náš systém, software to jako sleduje, trasuje, ale ne každému to úplně vyhovovalo, máme ještě nad adresami nebo nad jmény v naší vnitřní zóně, máme nějaké aplikace, takže jsme to trošku řešili, zkoušel jsem to vypnout na těch Windows, tenkrát se mi to nepovedlo, já nejsem Windowsák teda, myslel jsem si, že to dělám persistentně, ale nějak to nebylo úplně vždycky a úplně stoprocentní. Takže tady ještě zmíním ty potřeby. Chceme teda omezovat adresy, chceme registrovat jména automaticky v naší vnitřní zóně. Přišel třeba programátor, že se mu každé pondělí rozpojuje puty, tak jeho nezajímalo, že to byla 4 nebo 6, jemu vadilo, že má přerušené spojení. Možná, že máme nějaké další věci, přesypávátka na databáze, která třeba neumí hned tak ten reconnect, takže to pro nás je problém, když se něco přerušuje.
Takže se přišli k tomu řešení na straně sítě, tedy vypnout autoconfig na prefixu a zapnout tedy DHCP v tom oznamování směrovače. Musím říct, že jsem byl až překvapený, jak pěkně ty Windows s tím fungují. Do určité míry tedy. Co se ale objevilo? Objevily se, nevím, jestli to znáte, určitě bych rád, kdyby mi někdo dal zpětnou vazbu, ale mnoho klientů, postupně DHCP klientů se zjistilo, že mají problém. Teda my máme problém s nimi. Oni totiž vezmou si adresu, tu adresu začnou okamžitě používat, ale okamžitě pošlou renew. Stokrát za vteřinu jsou schopné takové krabičky poslat renew. Nejdřív to byly HP tiskárny, takové ty levné, ale pak se přidaly UPSky, kamery, převodníky Moxa, takže jako je to celá škála, nevím, kde to je, jestli to nějaký indický stack, který si prostě hromadně někdo nakoupí. Já tomu prostě nerozumím. Když mi někdo poradí, budu rád. U UPSek ten nový majitel Schneider Electric to řešil firmwarem, takže řešení existuje. Nicméně my zatím ty klienty prostě vypínáme. Je to bída. Jo? Dostal jsem se už s HPčkem, jsem se dostal, že jsem komunikoval s nějakými maďarskými vývojáři, ale ty si stáhli moje capture prostě snímky ze sítě, ale nic se nepohnulo. Takže mám takovou trochu depku z toho. Další věc je ta naše DNSka dynamická. Do DNSky ta jména u nás registruje DHCP server nebo DHCP servery a ten není schopen si spojit, když dostane ten požadavek od čtyřkového a šestkového klienta, že to je ten jeden a týž klient, takže nedokážeme my obhospodařovat jednu zónu. Máme teda šestku v subdoméně, abychom mohli ta jména registrovat a nějak jsme je mohli používat. Takže to je taková věc. A potom trošku mě mrzí na Windows. Vypadá, že jsou jako chytré, že tedy když dáte reboot, tak neposílají zbytečně renew, pokud není potřeba, pokud ten pronájem trvá. Nicméně, když my často kolegové přejmenovávají počítače, přeinstalovávají a mění ta jména, a v tu chvíli na čtyřce ano, na šestce nepošlou jméno, jo, ty Windows. Takže máte stará jména, je to otravné, naši kluci zatím ručo mají i rituál ipconfig-renew6, aby ta stanice prostě to nové jméno poslala a zaregistrovala se do té DNSky. Pak jsme se setkali teď nedávno s jednoduchým klonováním, kde bylo na více stanicích jedno DUID. Je to takový pěkný zmatek, server neví, co ty stanice. Ono to funguje, ale v těch logách je opravdu, je to radost si to číst, tak se vzájemně jako nemají rády ty stanice s tím serverem. Tak, jedeme na open source, používáme Linux na podporu toho směrování, takže jsem chtěl to zmínit tady. Tady to je nějaký náš stack, který používáme. Ta první půlka horní, to běží na routeru, ta spodní na serverech. Nana a Argus mají i na těch routerech tady svoje sondy. Já to teď rozeberu trošku více. S Linuxovým kernelem nemáme problém, je to výborná hromada softwaru. Nicméně stalo se nám taková při takové zvláštní konfiguraci nebo při konstelaci, že začal ten směrovač generovat velké pakety větší než MTUčko. A byla to teda, potřeba byla síťovka od Intelu, mimochodem Intel výborné karty, ale tady to byla síťovka od Intelu, její ovladač. Muselo být zachytávání zaspuštěno na tom rozhraní a potom ten router začal posílat velké dlouhé pakety. Stačilo tedy, objevili jsme, že stačí vypnout ten offloading, to přenesení zátěže na kartu, ale tedy by to děláme možná ze zvyku, možná prozíravě pořád, protože na těch routerech si myslím, že to nemá místo ani ten GRO, ten Generic Receive Offload. Další věci jsou už jenom omezení, na které občas narazíme, to nastavovátko, takže trošku se vždycky divím, že třeba velikost routovací tabulky v šestce v těch distribucích, co já používám, že nedohání tu BGTP tabulku, která teď má, jestli jsem se dobře díval, kolem 50 tisíc, necelých 50 tisíc záznamů, takže tam je potřeba to zvednout. První scan, který přišel takový zvláštní po šestce, jakože nás projeli jako rozsahy všechny, tam co šlo, tak ukázal, že i ten GC threshold, ten garbage collector potřebuje trošičku zvednout, aby jádro stíhalo vyhazovat ty negativní záznamy z té tabulky sousedů. Tak a poslední přišlo v té poslední enterprise distribuci, kterou používáme, tak uprostřed té distribuce přišlo takové jádro, které nám někdy za určitých okolností a jenom po startu jako zamezí tomu, že se tam nalijou všechny šestkové routy. Já se o tom ještě dohovořím, takže
na to směrování. Používáme Quagu dlouho, léta, používáme BGPčko, SPFko, i to oznamování směrovače, všechno nám ta Quaga řeší, ale určitě ta naše verze není jako z nejnovějších, je tam chybička při konfiguraci, stane se jednou za dlouho, takže nás to úplně nejvíc netrápí, ale stane se, že padne, takže mám pocit, ta chyba je hlášená, že ještě není opravená, ale to mi můžete třeba říct, vy, budu rád, ale to, co je takový trošku hřebíček do rakve u nás tu Quagu, je, že neřeší ten netlink error, který jsem zmínil na předchozím slajdu, a výsledkem je tady po startu neúplná směrovací tabulka v jádře, ta šestková. Takže zkoušíme BIRD, BIRD se nám líbí, BIRD je skvělý, ten se s tím vypořádá, tu chybu jako obejde nebo zjistí, že chyba byla, doplní ty tabulky, to se nám líbí. Trošičku mě lenocha brzdí, že nemůžeme nastavovat jako v Quaze pomocí příkazů, není tam doplňování, to jenom o souboru, takže maličko je těžší ten přechod pro mě skriptovací v té síti z toho BIRDu na Quagu. Tady jsem si chtěl zaplakat, ale ne proto, abych si stěžoval, ale spíš, abyste si třeba zvážili, že budete vybírat nějaký DHCP server. My používáme to standardní ISC DHCP a tam jsme od začátku měli nejdřív velké problémy s tím souborem, kde se ukládají pronájmy. Tam ten soubor s těmi našimi rychlými klienty velmi rychle vyrostl, bylo potřeba s tím něco dělat, ale to už je pryč. Teď máme zase malé problémy, to znamená, zruším prefix na DHCP serveru a když ho restartuji, tak server parsuje ten soubor s těmi pronájmy a na prvním tom prefixu, který jsem vyndal, už tam není, tak zahlásí chybičku a zbytek ufikne. Takže řešíme skriptem, klientů se to, no, uživatelů se to nedotýká, ale je to taková nepříjemnost při té správě. Další věc, hrajeme trošičku s tou delegací prefixů, takže je výborně, deleguje všechno, ale nemůžeme se dostat k tomu k adrese z prosměrováč, abychom ji nastavili vlastně pro to koncové zařízení, kterému dáme prefix, tak abychom znali jeho adresu, abychom ji nastavili jako NextHop. Takže je to teď taková poloautomatika skriptovací zase, post a je i nápad kolegy, že bychom mohli zkusit přidělit vlastně na tom ban rozhraní adresu a tu adresu vlastně spojit přes ten DUID s tím prefixem, který jsme přidělili, a na tu adresu vlastně dávat NextHop jako na tu globální, ne na tu link lokál adresu. Nezkoušeli jsme. Chci se zmínit o NANě, na NINCE, je to taková, je to software, který si vznikl z potřeby, někdo někam běží na síť, krabička bez monitoru, chce vědět, jakou dostal adresu z DHCP, nechceme parsovat RP logy, nechceme koukat do DHCP logů, takže jeden kolega se toho ujal, začal psát takové udělátko, postupně do něj přidával další funkcionality a musím říct, že mě to baví dodnes. Takže je to, ten návrh toho softwaru je takový, že se spustí tedy pouze jenom sonda na tom routeru, na nějaké té síti a od té doby už se všechno děje samo. Nepřidáváte tam nějaké adresy, rozsahy, nepřidáváte tam, že jste nějaké nové zařízení připojili, všechno se děje jenom podle těch dat, které přichází z té sondy a přidávají se tam potom, já nevím, grafy, SNMPčko, nějaké statistiky, blablabla, adresy. Jde o to, abychom měli třeba do jedné vteřiny, máme, je to taková velká ARP tabulka nebo ND tabulka v databázi teda, která je prohledávatelná s dalšími funkcionalitami. Máme tady do vteřiny nebo do dvou, tam máme všechno, co na té síti je živé a celkem kolegové určitě rádi to používají. Zmíním Argus, protože ho mám rád. Je to software, kterým zaznamenáváme na těch směrovačích toky v síti NetFlow, takže zaznamenáváme tedy jenom metadata. A i přesto, že to jsou to metadata, asi za půl roku to máme, tak je to největší takový soubor dat v naší firmě, je to asi 14 terabajtů, takže se s tím můžeme vyřádit, když něco hledáme i zpětně, to parádní věc, doporučuji, kdyby někdo hledal, vyzkoušet. Chci ještě mluvit o tom Squidu. Tam koukal jsem se do Argusu, tedy že poslední 14 dní máme asi 70% provozu, to nic neříká, to jenom říká, že naši uživatelé chodí na šestkový obsah víc než na čtyřkový. Nemá API ABOS tu technologii, která by předsvakla v případě nefunkčnosti šestky na čtyřku, takže pokud nejde někomu šestka a má v DNS záznam,
tak naši uživatelé jsou smutní, nefunguje jim to. My potom děláme ve Squidu ručně výhybky a píšeme správcům těch serverů, je to zajímavé, pak tomu vidíme, jak fungují různé instituce. A díky tomu jsme se mohli dostat i k takovému bombonku trošku. V roce 2014 přišel programátor, začínal to celkem banálně, tak říkal, nejde mi Stack Overflow, on tedy šel a tak na půl. Zjistili jsme, že ta půlka co nejde u Cloudflareu. Cloudflare po čtyřce samozřejmě šel, nešel jenom po šestce. A protože jsme si chvilku s tím hráli, skriptovali a řešili, tak jsme zjistili, že aby nešel, aby nás ty servery odmítli, tak musí být na 7. hexetu, musí být Ečko nebo Fko. Všechny ostatní adresy byly úplně v pohodě, ať už z jiných sítí, prostě jenom to Ečko, Fko bylo problém. Což ale jsme se do toho strefili tím, že jo, tím naším autokonfigurační adresou, tam bylo to Fko, takže ta naše proxy vlastně se do toho strefila. A takže jsme kluky z Cloudflareu oslovili, oni zareagovali, pochlapili se, poslali tričko z Kalifornie. Tak, chci ještě zmínit náš NTP server. Ne, že bych se chtěl chlubit, ale máme veřejný server pro časovou synchronizaci. To málo zajímavé je, koukal jsem předevčírem, že tam jenom procento šestky, nevím proč, opravdu to nevím, neskoumal jsem to. I když ten provoz je tam celkem slušný, těch 150 klientů za vteřinu tam je, takže nevím. Ale to, co jsem chtěl více říci, tak že totiž, když se připojíte do toho poolu, tak vás sledují z Los Angeles, a říkají, že jste teda v pořádku, a když nejste v pořádku, tak vás z toho půlu vyhodí. Vyhodí vás DNSky a už nemůžete sloužit těm klientům. To se nám stalo kdysi, už když jsme byli připojeni přes O2, několikrát, tak vždycky to chvilku šlo, chvilku nešlo. Kontaktoval jsem O2, nepřišli jsme na to, přestalo to, neřešil jsem, ale v roce minulém, někdy v září jsme, v září jsme přecházeli k novému poskytovateli a tam to bylo už natrvalo, takže mě to trošku hnětlo, nikoho to jako netrápilo zvlášť, je to jenom NTPko, ale prostě od té doby jsme byli přes TPSku, tak už nešlo vůbec. Monitor v Los Angeles neviděl, server v Sokolské Ohlně samozřejmě jenom po 6C, 4 samozřejmě fungovala bezvadně. Takže jsme zkoušeli, mám rád tu krabičku, máme ji u sebe, tu RIPE Atlas sondu. Zkoušel jsem teda použít více těch sond z různých autonomních systémů, ale musím říct, že to byla taková trochu bída, ty sondy nefungují, i ta naše selhala na flešku, a nebo jsou za firewally. Je to opravdu taková jako pro ten účel nevhodná jako aplikace pro mě tedy. Takže jsme si zkoušeli hrát s BGPčkem, na naší straně tedy, víc to neumíme, a zjistili jsme tedy, že pokud, protože poskytovatel toho autonomního systému v Los Angeles už je Hurricane Electric a vlastně poskytovatel našeho poskytovatele je Dell Telecom, takže jsme zjistili, že problém je jenom pokud paket leze z toho Hurricanou do toho Dialu. Jo? A takže jsem začal komunikovat s Dell Telecomem, ty měli všechno v pořádku, tak jsem oslovil i Hurrican Electric a během té komunikace vyšlo najevo, že vlastně oni mají více těch míst, kde si předávají provoz, ale ten problémový byl jenom ten londýnský peeringový úzel a problém byl jenom v tom směru s Hurricanu do Dialu v Londýně a musela to být IPv6, muselo to být VDPčko a muselo být DSL port, musel být to 123 pro to NTPko. Všechny ostatní kombinace procházely úplně bez problémů. Takže Dial Telecom ubyl jsem už na svém místě, našel viníka, odstranil a bylo po ptákách. Nevím, mám ještě chviličku času. Těch problémů bylo za tu dobu docela hodně, většina se řešila nějakými upgrady firmwareu. Zmíním, že i u nás byl problém s přepínačem, chytrý přepínač čmuchá do paketů přes IGMP, snooping na 4C samozřejmě, potom ale nejde link lokál na 6C, takže takové věci se vypínaly, upgradeovali jsme. Trochu zábava byla, když přišel update, že jo, značkové HPčko, značková Intelka, Microsoft Windows, přijde update, a když vám usnou dvě takovéhle síťovky na síti, tak se vám ta síť celkem jako zahltí tím provozem, protože prostě tam byla nějaká chyba v těch spících karet, my jsme je potom tady probouzeli. Po updateu se to spravilo. Do dneška jsou věci, které jsou k smíchu, k pláči, stačí si spustit T-Shark, tak telefony Grandstream se třeba takovýmhle způsobem ptají na 4 adresu NTP serveru a to jméno to NTP serveru to použijou tu adresu, kterou dostali z DHCP. Jo? To prostě to je taková. Mají výbornou podporu v Maroku, ale ty potom ta další fronta už jako jsme se do ní neprobojovali.
Měl jsem ještě zmínit, že třeba firma Supermicro už má tu vzdálenou správu na 6C, skvělá věc, ale oproti 4C tam třeba není firewall, takže je to potřeba ještě obalovat. Problémů bylo hodně, určitě bych mohl mluvit dlouho, kdyby se chtěl někdo něco zeptat, zkusím odpovědět, pokud dokážu a budu moci. Teď děkujeme. Máme dotazy na slajdu. Opět tradiční dotaz IPAM technologie. Rozumím tomu správně, že tady, něco jako ta moje naninka. Zachytáváme adresy. Spíš bych řekl, že to je něco jako excelovská tabulka, kde je napsáno, tenhle počítač má tuhle adresu. No, to je v té nanince. Tak to je asi. A je to aktuální a je tam i historie toho, jakou to mělo kdy adresu naposled. To je to RPčko z historií a velká databáze. Jak se vaše Squid Proxy rovnává s přibývajícím počtem HTTP serverů? No, to je asi otázka spíš na kolegu, já to nespravuju. Normálně, já nevím, řekl bych, že fungujeme. I přes ta peta proxy toho HTTP jako přenáší. Akorát, že už to není proxy, už je to jenom vlastně. No jasně, je to tunel toho provozu, není to už, že bychom... Už to není cache teda, takhle. Už to není cache, tak správně. Monitorujete, omezujete přístup uživatelů typ hraničního firewallu? Jako firewall používáme na Linuxu IP tables, no. Máme tady, samozřejmě mám takový distribuovaný megascript, 3000 řádků, snad neprozrazuji moc, nebo 4000 a distribuovaně, ale tak. Monitory omezujeme u nás, nevím, jak to zodpovědět. Omezujeme, ano, samozřejmě omezujeme. Můžou na ten internet jenom někteří a jenom přes proxy, pokud teda je třeba tohleto typ toho omezování. Potom máme samozřejmě i sítě, kde kam nemůže kdokoliv, takže zase IP tables. Používám ještě Evil Logwatch, takže já, když mi někdo říká, jestli ptá se mě někdo, jestli ho blokuju, tak já mu řeknu, podívej se tady na tu stránku s tím FV Logwatchem a koukni se, jestli tě blokuju, takže no, je to taková jenom nadstavba nad s tím IP tables. Dobře, Wi-Fi síť, vendor, máte Wi-Fi síť nějakou? Jsme takový úplně čistí mikrotikčáci, s tou Wi-Fi-nou. Máme teda, snad neprozrazuju moc, máme třeba v tom lomu Jiří, tam jsou stovky zařízení, jsou tam bagry, které chodí, mají různé všesměrovky, protože to všechno v pohybu, jsou tam GPSky, kamery, takže všechno to dělá jeden šikovný kolega na mikrotiku. Nebo teda více šikovných kolegů, ale zavedl to tam jako jeden ten mikrotik. Dobře, ještě tady zkusíme tenhle jeden dotaz. Jaký byl kdysi váš hlavní důvod pro zavádění PV6 přes SIX a tunel před tolika lety? To je, myslím si, nejzajímavější. Ty ostatní bych asi už nechal napomínat. No já jsem to trošičku zkoumal. Myslím si, že ta příčina je trochu reverzní psychologie a teorie reaktance. Kolega říkal, zkusit 6, já jsem pingnul a fungovala. A on mi říkal, no to stejně nikdo nepoužívá. No tak jsem říkal, tak to budeme používat my. A já jsem jako náchylný na to, aby mě někdo manipuloval přes tu reverzní psychologii, takže teď kolega, když jsme probírali, že tady budu něco říkat, tak mi při obědě říkal, že ta 4 nikdy nevymizí. Takže začal už jsem vypínat na serverech 4 někde, kde se toho teda nebojím a chtěl bych to brzo už to vypnu i na nějaké síti, pokud se mi podaří najít takovou síť, kde to nebude problém vypnout, protože kde je hodně stanic, tak se to dá. My máme databáze, weby, máme maily, takže lidi, kteří jsou jenom tak trochu, když řeknu kancelářští, tak tam není s tou 6 jako překážka. Dobře, tak já bych to asi tady ukončil, takže poděkujeme ještě jednou.